jsem Kate a vítám vás u svého dalšího videa. Dneska budeme dělat cuketovou polívku, takže by to nemělo trvat nějak moc dlouho, je fakt rychlá, já ji mám moc ráda. Omlouvám se za sebe, za svůj hlas, protože jsem byla v sobotu na zábavě a trošku jsem se tam nachladila. Takže vám budu trochu pokašlávat, tak snad to nebude moc vadit. No, abychom se pustili do toho receptu, tak já udělám takovou menší dávku, protože ji pravděpodobně budu jíst sama. Takže na cuketovou polívku budeme potřebovat menší cuketu, já už jsem si ji nakrájela. Když máte větší cuketu, tak je lepší, když si vydlabete semínka, protože v té polívce pak nejsou dobrý. Střední cibuli, trochu másla na osmažení té cibulky, sůl, já dám ještě 2 tavený sejry, může se dát i smetana, ale tu jsem momentálně nenašla v lednici. Jinak pepř, podle chuti chili, můžete dát curry. Já možná dám ještě trošku bujonu, protože mi zvýrazní víc tu chuť té polívky a zvlášť té cukety, protože ona není sama o sobě tolik výrazná. A na ozdobení, nebo já aspoň mám ráda, když si k tomu pak posmažím kousek slaniny. Tak aby jsme začali, já asi nejdřív si nastrouhám cuketu, protože to trvá nejdýl, nastrouhám si je na hrubo a se slupkou. Vůbec slupka nevadí, nemusíme jí oškrábávat nic. V té polívce se to úplně ztratí. Cuketu budeme mít za chvilku nastrouhanou. Ještě mám poslední. Když jsme si nastrouhali cuketu na hrubo, tak si nakrájíme cibuli. Jde podle toho, jak kdo má rád v polívce cibuli, a třeba mě vůbec nevadí. Takže já si dávám hodně. A cibuli si nakrájíme na takový, ne úplně najemno, na takový menší kostičky, ale najemno ne. A na to mám takový přístroj. Strašně je takový šikovnej, že není problém nakrájet cibuli s ním. Na tomhle stole se teda pěkně blbě krájí. Jak je nízký, tak na to člověk moc nevidí. A do kuchyňský mince nemůžu, protože tam je to takový blbý. A nevím, kam mám dát mobil, abych to mohla natočit. A nakrájím si tu cibuli celou. Nemám důvod proč šetřit. Zvlášť dneska nejsem nachcípaná. Že jo. Na cuketu si musíme dávat pozor, protože když ji osolíte moc brzy, tak vám pustí hromadu vody. Takže já solím až potom, co ji osmažím s tou cibulkou. Protože pak už by se mi to jakoby nesmažilo, ale hned by se mi to začalo dusit, což úplně nechci. Jinak upozorňuji, tenhle recept není můj, je půjčený, takže si žádný práva nevyhrazuju. Kdyby náhodou někdo. Jen jsem si někde přečetla a od téhle doby neudělám. Tak cibulku máme také nakrájenou, tak teď si ji spěníme na máslo. Rozpustíme si máslo, mám ho takových, nevím, 30 deka. 30 gramů, já jsem blbac. Mám ho takových asi 30 gramů, prostě podle množství cibule. Máslo se nám rozpustilo. Takhle krásně. Tak do něj přidám cibuli. Osmažím do sklovata.
Když se nám cibule pěkně spěnila, máme ji doskovat a tak přidáme tu nastrouhanou cuketu. A osmažíme ji s tou cibulkou na tom máslu. Tak, máme ji tam. A takových 5-10 minut ji teď osmahneme s tou cibulkou. Au. Okolici. A jak jsem říkala, solíme až potom. Až to dáme, až to podlijeme a budeme vařit. Zatím ne, protože by nám ta cuketa opravdu pustila hodně vody a hned bychom dusili. A to my co? Nechceme. Tak to teď necháme osmahnout. 5-10 minutek stačí. Vypadá to pěkně. A jak budu dávat tavený sýr místo smetany, tak ze zkušeností vlastních vím, že když ten sýr přidám potom, tak se nechce rozpustit, takže já ho tam dám už teď, aby se rozpustil dřív, než to podleju vodou. Možná budu vypadat jak matla, ale se ho vždycky snažím rozkouskovat trošku, protože on se fakt špatně rozpouští, tenhle ten taveňák. Ale dodat té polívce takovou jinou chuť než smetana. A dám 2, ať nám to chutná. Já to teda mám opravdu radši s tím taveným sejrem, než se smetanou. Sýr se nám takto krásně rozpustil. Podívejte se. Není tam nikde vidět. Já jsem si přidala trošku polívkového koření, protože chci za prvý mi to chutnat, za druhý chci mít víc výraznou chuť. A teď už to stačí jenom podlejt vodou, tu naši dobrou chmotu, a povařím, nechám to probublávat takových 20 minut asi. Tak já to jdu podlít. Podlejvám to takovým skoro litrem vody, mám 0,8, tak podle velikosti hrnce taky žila, podle toho, jak moc to chcete mít hustý. Já mám raději hustší tu polívku než řídkou, tak tam nedám úplně všechno. No, takhle to bude stačit. Osolím si to. I když jsem dávala to polívkový koření, tak je to stále málo slaný. Opepřím. Já mám ráda ostrý věci, a když už kvůli mamce nemůžu dávat curry ani chili, tak si tam vždycky přidám trošku pepře. Ale pšt. Nemusí všechno vědět. Ne, já prostě mám radši ostřejší věci, no. Trošku tomu přidáme a necháme to probublávat. Říkám, těch 20 minut bude stačit. Jenom aby nám ta cuketa víc změkla a propojily se chutě. Jo, ještě, dávala jsem si tam trochu toho bujonu, a jenom maličko. A kdo chce, tak místo vody, tak si tam může dát vývar. Ale já mám radši vodu, protože mi to nepřebije tolik tu chuť té cukety. Vím, že si teď jakože protiřečím bujon, jo, vývar ne, ale on ten bujon má přece jenom takovou trošku jinou strukturu, jinou chuť. Když to ten vývar mi fakt přebije celou chuť té cukety, takže já si přikláním k tomuhle, no. Tak. Necháme to oblat a já se uvidím zase za 20 minut s váma. Tak papa. Tak už jsem zase zpátky a vypadá to, že polívka bude hotová. Mám ji krásně hustou. Stáhneme plamen. Ochutnáme.
Co tomu chybí? To bude ta opečená slanina, kterou nemám. Ta by byla k tomu úplně ideální. Ale je to zdravá polívka, neměla bych ji tak vykazit. Ale já si tam přidám trošku krutího masa. Na chuť. A bude to dobrý. Já tuto polívku fakt zbožňuju. Já si ji můžu dát jako polívku, hlavní chod a klidně i jako dezert. Protože jako fakt tohleto je snad nejlepší polívka, co jsem kdy jedla. A dělala. Takže úplně srdcovka tohleto mě. Možná přidám ještě trochu pepře. Já ho tam necítím. A je výhoda, jak dneska stojím u té plotny tady, tak mě to tak neškrábe už krku. Akorát odejdu z kuchyně a je mi zima zase. To je hrozný. A možná si tam pak dám do talíře trošku chili k té polívce. To je taky v receptu, ale já ho kvůli mamce nedávám. Ale v tom taky výborný, takže jak říkám, můžete si tam dát, co chcete. A ještě curry. To je s tím taky úplně výborný. Prakticky, když máte ten základ, tak si můžete přidat, co chcete. I klobásu. No. Já myslím, že to bude dobrý. Tak ji vypneme a nandáme. Dobrou, chutnou, zdravou částečně polívku. Já vím, že jsem s ní přišla pozdě, takhle na podzim, skoro. Ale co naděláte? Nandáno mám, posypu si trošku tím masem. Mě chutná. No. Tak takhle vypadá naše polívka. Jak můžete vidět, po polívce se jen zaprášilo. Tak, já vám přeju dobrou chuť, ať se vám zdaří, až ji budete dělat a papa, zas příště.